se tam u další videa každý vzor, abych měl odběru, lajku, klikejte na zvoneček. No a dneska jsem tady na kole, jsem tady na tomhle starém kole. Je to nějaké kolo, ani nevím jaké, je to fakt dobré. No, jezdím tady s tím, že už to jenom nějaké jízdy, jo. Tak, ukážeme vám takový krátký bajkček. Yes. Jo, jinak to má ještě takovéhle brzdění. A nebo klasickou páčkovou. Je to přední brzda, ale nepřepadnete. Opravdu ne. Takže dobré. Takže teď je tuning, že tady teď umýváme kolo. Spíš ani není tuning. Ježiš, naše cedule. Naše cedule je v pohodě. Je. Akorát trošku mokrá, to je jedno. Takže tuning proběhl. Takže jo. Tak a budeme dělat ještě další tuning, nebo co? Je. Ukaž. Tam. Ještě nějaký tuning možná bude. Uvidíme. Tuning zvonku. Uvidíme, čau. Čau.